Tvrdonice jsou jednou z obcí, kde pravidelně zaznamenáváme změny v obci, co se kde buduje, opravuje či revitalizuje. Tou největší stavbou, která se momentálně dokončuje, je budova hasičské zbrojnice a její dokončení se plánuje již na letošní duben. Zahájili jsme v loňském roce, takže říkám, že v letošním dubnu bychom měli kolaudovat. Zatím podle těch kontrolních dnů to vypadá, že firma všechno zvládne. A musím říct, že je to stavba přes 30 milionů korun, takže je to poměrně finančně náročné, ale myslím si, že určitě to zvládnou, protože nevypadá, že by tam měla být nějaká prodleva. Využívali jste i nějakou dotaci? Ano, standardně máme dotaci z ministerstva vnitra a musím taky říct, že máme dotaci, že se nám podařilo vyjednat i z Jihomoravského kraje. A částečně musím říct, že se na vybavení podílí i obec Kostice, protože naše jednotka vlastně má i pod gescí pod sebou vlastně i obec Kostice a jsou tam i členové vlastně z Kostic jakoby v zásahové jednotce. Původní budova hasičské zbrojnice je zhruba z roku 1920 a již nebyla vyhovující pro dnešní potřeby hasičské jednotky. Nová hasičská zbrojnice přinese hasičům nové zázemí s moderním vybavením. Nejenom, že to stavíme výhledově na dalších třeba 50-60 let, takže velká dvougaráž, aby se jim ta technika tam vešla, tak já si myslím, že je podstatné i to sociální zázemí, protože na té bývalé hasičské zbrojnici neměli ani sociální zařízení, ani v podstatě v vodu, chodili na blízkou školu, takže si myslím, že i to vede k tomu, aby ta jednotka, když má teda fungovat, tak aby po tom zásahu, případně cvičení, mohla se řádně osprchovat, má pořádné věšáky, sušáky na oblečení, takže už to opravdu odpovídá té době, kde dneska jsme. Kromě zázemí pro hasiče je budova vybavena také vytápěním tepelnými čerpadly, fotovoltaickými panely a velmi důležité je také umístění nadzemních hydrantů, kdy na staré zbrojnici byly hydranty zhruba 500 metrů daleko od budovy. Začátky celého projektu byly krušné a obec musela za novou hasičskou zbrojnici zabojovat. My jsme měli vytipované dvě místa, nakonec jsme vybrali tady tohle, protože to byl volný pozemek, sice částečně museli jsme tady směnit nějaké pozemky a trošku jsme bojovali se stavebním úřadem a s životním prostředí, protože jsme bojovali, že jsme zase na půdě, tak chtěli po nás vynětí ze ZPF, což pro nás představovalo 1 000 000 korun. Tak to trošku bylo náročné, že jsem musel s právníkem jako bojovat s životním prostředím, že to je veřejně prospěšná stavba, hasičská zbrojnice, co ještě jiného. No tak až po jednání v Praze jsme teda uspěli za velkého tlaku a ušetřili jsme v podstatě obci 1 000 000 korun. Takže problémy jsou, ale tak musíme se snažit jakoby nějakým způsobem vyřešit, takže není to jenom po tom, že vidíme tu obálku a pak si všichni tleskáme, ale v průběhu i stavby jsme řešili umístění oken, protože jsme sousedíme s bytovou zástavbou, takže za pochodu se řešily některé věci. Zatím musím říct, že jsme se vždycky teda domluvili, takže já doufám, že i ti lidi z toho blízkého okolí se přijdou podívat, jak to ve skutečnosti vevnitř vypadá. Stavba se už blíží ke konci, chystají se příjezdové komunikace, parkoviště, vysouší se podlahy a bude se montovat vnitřní vybavení. Plánuje obec i slavnostní otevření? Určitě plánujeme slavnostní otevření, protože si myslím, že na to budou zvědaví nejenom bývalí členové, kteří dřív třeba jezdili, ale určitě i pro občany to bude zajímavá budova a samozřejmě pro děti, kteří mají rádi tu techniku, takže termín už máme stanovený na Floriana toho 4. května. Takže proběhne slavnostní otevření, na které samozřejmě budou pozváni nejenom, říkám ti, bývalí zasloužilí členové hasičského sboru, ale samozřejmě je to otevřené všem občanům, bude k dispozici technika ukázána, takže určitě všichni srdečně zveme. Naší další zastávkou je hlavní park, kde jsou práce již téměř u konce. My stojíme vlastně na místě bývalého hřbitova, který se v těch 70. letech předělal na park
A my máme vlastně v rámci přeshraniční spolupráce z evropských fondů projekt Poznejte Tvrdonice Beckov Belí, kdy jsme umístili tady znovu prvky, které evokují jak vstupní bránu, vlastně na hřbitov, tak připomínku, mapu míst, která je za mnou, lavičky, a dělali jsme tady mlatové chodníky, tak aby měli možnost si lidi tady i sednout, odpočinout. Předtím jsme doplňovali tady stromy, keře, takže aby se z toho stal takový trošku centrální park. My ještě teda budeme pokračovat mimo tento projekt u té kruhové lavičky dodělání těch prvků a nějakou ještě květinovou výsadbu, takže my tady spolupracujeme s ateliérem Dohnalovi, kteří nám to tady trošku vlastně po té architektonické stránce ladí, což jsme teda rádi, protože aspoň to začíná trošku oku lahodit. Myslím si, že ten park bude sloužit i k určitému poznání míst, které už dneska z Tvrdonic vymizely. Tady, když si sednou u té lavičky, tak vidí tu mapu míst, takže si najdou věci, které historicky tady byly a dneska už nejsou. Takže je to odpočinkovo naučné, bych třeba řekl. Jo? Takže určitě to budou, snad to lidi budou teda kvitovat. Z parku se přemisťujeme do amfiteátru, kde byly revitalizovány některé prvky ze stejných dotačních titulů jako park. Areál je velmi významný pro místní občany, kulturu, tradice, konají se zde významné národopisné slavnosti Podluží, letníky na pro děti, gulášfesty a spoustu dalších akcí. My se nacházíme v našem přírodním amfiteátru a v rámci toho projektu jsme tady opravili zázemí, to znamená nové lavice, nové mlatové chodníky, informační panely a tady pódium v tom amfiteátru. Pod jaký dotační titul tady ten projekt spadá? Tak jedná se vlastně o fond Evropské unie, je to vlastně Evropský fond regionálního rozvoje z Interregu Slovenská republika, Česká republika, a je to v podstatě zvýšení atraktivnosti kulturního a přírodního dědictví pro obyvatelů a návštěvníků pohraničních regionů. Takže to v podstatě naplňuje to, co dneska nejvíc propagujeme, i to spojování a to zachování toho kulturního dědictví pro další generace. Takže tam jsme tento projekt podali, sice jsme měli šibeniční termín na tu realizaci, ale jak vidíte, bylo to dokončené v tom loňském roce. Takže je to částka poměrně velká, celkově ten projekt Poznejte Tvrdonice Beckov Belí vychází na nějakých 596 tisíc euro. Tam spíš ten časový problém byl, aby jsme stihli všechno tak zrealizovat, protože tady jsou náročné věci, investiční mlatové chodníky, hlediště nové, tady ty informační panely, inventář nový, ať už tady kolem rybníka, nebo tam v tom parku, lavičky parkové, takže bylo to poměrně hodně. Ale stálo to za to. A nyní se Tvrdonice mohou pyšnit nádherným kulturně vzdělávacím zázemím, které bude pro všechny návštěvníky živou vzpomínkou na čas strávený s tradiční podlužáckou kulturou.